Krásný den, já vás vítám u videjka, které bude zaměřeno na vztahy a na to, na co se zaměřit třeba v astrologii, co nám víc vypoví o tom, jak ten člověk vlastně funguje ve vztazích. Podíváme se hned na planetu, která nám ukáže vlastně, jaký ten člověk je v tom vztahu. A je to planeta Venuše, nikoli v Slunce, tady se dělají vždycky horoskopy na to, jak se k sobě hodí. Já nevím, beran s bíkem nebo váha s blížencem, prostě to slunce tolik v těch vztazích se až tak nepropisuje, jako právě třeba Venuše. Protože Venuše má zásadní vliv na lásku, krásu, romantiku, na mezilidské vztahy, ovlivňuje naše hodnoty, smysl pro krásu, potěšení. A v každém tom znamení se ta Venuše bude projevovat malinko jinak. Když budeme mít třeba Venuši v beranu, co to člověku dává? Samozřejmě beran je velmi impulzivní znamení, takže ta láska je impulzivní, vášnivá, energická. Tito jedinci strašně rádi budou přebírat iniciativu v tom vztahu. Nebude chybět upřímnost, nadšení, odvaha v té lásce, oslovit ten protějšek třeba. Jo? Ale jako negace v tom vztahu se to může projevit jako netolerance, nedostatek trpělivosti, impulzivnost, jakože ten člověk na vás může až moc stlačit. Jo, každý je jiný. Jo, já budu mít třeba opatrnou Venuši a on bude mít Venuši tady v tomhle znamení, on na mě bude tlačit, že bude chtít slyšet ty velký slova příliš brzo. Jo, bude tlačit na pilu, jak se dá říct, a může toho člověka až vlastně od sebe odradit de facto. Jo? Když budeme mít Venuši v bíčkovi. Jo, tady ta láska je velmi smyslná, protože bík je velmi smyslný znamení, požitkářská, stabilní a trvalá. Bíček je požitkář, opravdu. Takže tihle jedinci ocení v té lásce opravdu potěšení celým svým tělem. Pro Venuši v bíku je ideální udělat večeři velmi dobrou, kdy potěšíme smysl chutě, rozvoně to tam něčím, jo, to on udělá, tam ještě ta Venuše v bíku udělá afrodiziakální jídlo, dá tam kapečky nějakého oleje eterického, který nám taky jako rozbuší srdce až. Všechno musí být dokonalý, oblečení musí potěšit oči, jo, to nebude prostě jak beran, strhám z tebe věci, seš nejhezčí nahá, Venuše v beranu. Bík si užije ten pohled. Jo, prostě krásná žena, smyslná žena v nádherným prádle. Jo, prostě on chce potěšit všechny smysly. Jo, ten sex je až nějaká třešnička na dortu. Jo, to je úplně jiný styl milování Venuše v bíku, než Venuše třeba v beranu. Pozitiva téhle Venuše je loajalita, trpělivost, smysl pro krásu, estetiku. Někdy ovšem může být tvrdohlavý, neochota ke změnám, je taky velmi jakoby v tom partnerství, když bude mít k sobě změnovýho člověka, tak ta se nebude chtít příliš vyvíjet a vlastně posunovat a to může být problémem. Když máme Venuši ve větrných blížencích, ta láska je hravá, velice komunikativní, a ta láska je na intelektuální úrovni. A spíš tu Venuši zajímá, co máte v hlavě, než na hlavě, nebo jak vypadáte. A to jsou takový ty lidi, co se zamilovávají do inteligence toho druhýho. Jo, a někdy to lidi si klepou na čelo, Ježíš Maria, on je nádherný, nebo ona je nádherná, má takového ošklivého partnera, partnerku. Ale tady ty lidi jdou po opravdu úplně jiném druhu lásky. Jo, tam je opravdu důležitý ten intelekt a ta komunikace a hledají mentální stimulaci. To je pro ně důležité a rozmanitost je pro ně důležitá. Musí si mít co říct s tím člověkem, to v té lásce vlastně oni hledají. Pozitiva té Venuše v blížencích je neuvěřitelná komunikativnost, zvědavost, flexibilita, ochota ke změnám. Na druhou stranu je tu určitá roztěkanost, povrchnost, nepředvídatelnost, přelétavost. Jo, protože ona ta Venuše potřebuje v těch blížencích strašně moc těch podmětů a ne každý je schopen vlastně tady tenhle hlad uspokojit jednoduše. Když mám Venuši v Ráčkovi, no tak Ráček je samozřejmě velmi citlivé znamení a je pečující. Rák je především pečovatel, takže tahle Venuše je velmi citlivá,
pečující, emocionální. Tito jedinci vyhledávají hluboké bezpečí, velmi silná spojení, emocionální napojení. Tady to jde přes emoce. Oni musí cítit hluboký cit, velmi hluboké emoční napojení. Jo, tady už vidíte dynamiku té Venuše u každého jiný. A já můžu být, já nevím, beran a můžu mít Venuši v rakovi a budu hledat citlivá, hluboká spojení. A můžu mít Venuši v blížencích a naopak budu ten rozlítaný akční beran a můžu mít na každém prstu jednu ženu. Jo? Takže tam prostě krásně ta Venuše nám ukáže, vlastně, jak se ten člověk projevuje právě po té vztahové stránce. Jo? A co se týká předností Venuši v Račkovi, je empatie, loajalita a pečující láska. To je jednoznačný. Samozřejmě Ráček, jemu vládne původně měsíc a tam je určitá náladovost podle fáze měsíce, pozor na závislosti na partnerovi, tam opravdu hrozí, když máme Venuši v raku, že budeme závislí, a samozřejmě přecitlivělost, tam u toho raka to prostě jde. Když máme Venuši v takovým tom hezkým znamení, já ho mám ráda ve lvu, tak ta láska je velmi dramatická, vášnivá a velkorysá. Tito jedinci hledají určitý obdiv, takže potřebují samozřejmě partnera, který jim ho dá. Hledají uznání, ale neváhají kvůli tomu dělat romantická velká gesta. Jo? To jsou lidi, kteří dokážou právě tady ty obří romantický gesta, kde ostatním padne čelist. Jo? Když máte partnera s praktickým kozorohem na Venuši, tak ten bude o vás pečovat, bude dělat drobnosti, ale nikdy prostě neudělá nějaký okázalý obrovský gesto. To udělá člověk, co má Venuši v lvu. Jo? To prostě je jim daný, protože oni chcou ten obdiv. Jakože jsou, ježiš, ty jsi úžasný, jsi nejlepší, no toto v životě žádný jiný partner pro mě neudělal. Jo? Je tam romantika, je tam neuvěřitelný velkorysost a neuvěřitelné charisma tady u těch lidí. No ale samozřejmě máme i lehké mínusy, co si budeme, určité ego, že? A taky ta potřeba na sebe neustále upozorňovat, někdy může být až otravná. Když máme Venuši v panence, ta láska je nesmírně praktická. A zase potřebuje k sobě praktického typa, protože jestli nebude mít k sobě Venuše v paně praktického typa, tak za chvíli toho člověka musí začít nudit. Láska je praktická, analyzující a služebná. Takže potřebuje ta Venuše mít jistotu, všechny věci chce analyzovat neustále a někdy ty lidi, co mají tu Venuši v té paně, tak mají potřebu si tu lásku odedřít, že si ji jako musí zasloužit. Takže jsou schopni pro toho druhého se strašně obětovat, jo, hrozně moc udělat, málo kdy se jim to vrací zpátky, tam je potřeba nastavit si jako jasný hranice. Tahle Venuše, pro ně je důležitá stabilita, je pro ně důležitý pořádek, je pro ně důležitá struktura, plánovat věci. Když k sobě budu mít nějakého větroplacha, který nic neplánuje, je spontánní, tak budeme nešťastní oba dva. Pozitiva u Venuše v paně je samozřejmě spolehlivost, věrnost, pozornost detailům. Kdy ta Venuše v paně jí neunikne žádný detail, je opravdu a dotahuje věci do konce. Samozřejmě v negativních je to ten perfekcionismus, je to určitá rezervovanost a je to kritičnost. Pana je dost kritická. No a když máme Venuši ve vahách, tak vzhledem k tomu, že Venuše vládne vahám, tak je to jako jedno z nejlepších spojení, ještě i s bíčkem, protože vládne i bíčkovi. A Venuše ve vahách je nesmírně harmonická, jemná, diplomatická, společenská, s nikým se nehádá, vlastně celkově harmonizuje i všechny vztahy, i napříč rodinou, krásně tomu dává jako takovou harmonii, zbližuje ty členy rodiny, to je moc hezká kombinace. A tito jedinci hledají ale celoživotně rovnováhu samozřejmě, potřebují tedy pevný vztahy, hluboký, který jim dají tu stabilitu a jistotu. Jako pozitivnost je spravedlnost, šarm a neuvěřitelná romantičnost. A jako negativa je ta nerozhodnost, jo? To ty váhy bohužel mají. A pozor, je tady závislost na názorech druhých lidí. A tam se to projevuje tak, že se chceme líbit těm druhým lidem hodně, když tam máme tu Venuši v těch vahách a uděláme pro to všechno a můžeme i lehce ohýbat svoje názory a pak se nám může velmi snadno stát, že žijeme životy jiných lidí, ne svůj, protože tak chceme, aby nás brali, že se tak snažíme narvat do toho jejich obrazu o nás,
že vlastně zapomeneme, kdo jsme a to se musí určitě ve Venuši ve vahách pohlídat. Když máme Venuši ve štíru, ve vášnivém štíru, no tak ta láska je sakra hodně, hodně intenzivní. Ta prostupuje celou bytostí, je strašně pro člověka důležitá, strašně transformující. A ta Venuše ve štíru je někdy too much, co si budeme nalhávat. A tito jedinci totiž potřebují cítit všechno v strašně obrovské emocionální hloubce. A potřebují strašně silné emocionální napojení na toho druhého. A to někdy musí být strašně vysilující pro toho partnera. Jako dovedou toho druhého zahrnout láskou, dovedou mu být oporou, dovedou pro něho umřít v podstatě. Ale jak říkám, někdy je to hodně vysilující. Jako negace u téhle Venušky je samozřejmě určitá žárlivost, co budem, tak ke štírovi patří pozor na schopnost manipulovat. Důležité je vědět, že ho mám a nepoužívat to, protože Venuše ve štíru umí druhýma manipulovat, je úžasná v tom. A většina lidí z toho ani nevšimne, že jsou manipulováni právě člověkem, co má Venuši ve štíru. Venuše ve Střelci. Láska velice dobrodružná, svobodná, optimistická. Hledají zážitky a potřebují člověka k sobě, který bude respektovat jejich svobodu, jejich hranice. Nemůžou mít závislostní typ k sobě, budou nešťastní, nebude to fungovat, nebude šťastný ani jeden. Co beru jako velmi přednost té Venuše ve Střelci je optimismus, upřímnost, nezávislost. Na druhou stranu, pro člověka, který potřebuje mít všechno naplánovaný, třeba Venuše v Paně to potřebuje, tak tady je nepředvídatelnost, nespolehlivost a neustálá potřeba pohybu a to zase ty lidi, kteří jsou jakoby stabilní, bude hodně, hodně znervózňovat. Když máme Venuši v Kozorohovi, ta láska je velmi praktická, zodpovědná. Kozorov je znamení, který má velký srdce, dlouho mu trvá, než se otevře. Hledají stabilitu, jistotu a tvoří pevné závazky. Zase pro lidi typu Venuše ve Střelci, o které se tady mluvila, tak ten Kozorov bude strašně utažený a nudný. Tady prostě potřebuje on spolehlivost, věrnost, on je dříč, on maká, prostě potřebuje k sobě stejně laděnou Venuši. Jo? A nebo když teda, aby měla i jinak, jako nemusí to být jako průšvih, když teď zjistíte najednou, že vy máte Venuši v Kozorohu a partner ve Střelci, takže je to hrozný. Můžete mít jiný aspekty, které vás spojí. A můžeme se tady doplnit, kde ten Kozoroh je praktický, zodpovědný a ambiciózní, tak vlastně tam dá tu praktičnost, sílu tomu vztahu a ten Střeleček tam to odlehčí, dá tam optimismus, dá tam trochu změnovosti, doplníme se vzájemně, ale nesmíme si trvat na tom svým jenom, jo? Ten Kozoroh se musí trošičku oživit a ten Střeleček se musí trošičku uklidnit a pak to bude krásně fungovat, ano? Tak, to jsme měli Venuši v Kozorohovi. Jo, ještě jsme se nedívali na negativa toho Kozoroha, tak to je určitá rezervovanost, zaměřenost na kariéru. To může být dost problém, protože on vlastně tu lásku dává přes ten majetek, takže chce vydělat co nejvíc peněz, aby prostě ta rodina byla zabezpečená. Pak je tam to zaměření na tu kariéru a tam může být opravdu velikánský problém, protože když mám někoho, kdo potřebuje mě mít doma a chce mít to emoční napojení, tak tam může být opravdu problém. Venuše ve Vodnáři. Venuše ve Vodnáři je nezávislá, inovativní, velice přátelská. A tito jedinci vyhledávají svobodu a originalitu, takže už z toho vidíme, že netvoříme úplně ty nejhlubší vztahy, které bychom tvořit mohli. Je tam přátelskost, otevřenost, je to intelektuální stimulace, je to podobně jak u Venuše v Blíženci, hledáme spíš to intelektuální napojení, tady přátelství, to je pro vodnáře nejdůležitější atribut vztahu, přátelství. Takže ta Venuše v tom vodnáři bude chtít především přátelství a na tom ty vztahy bude vlastně stavět. Negativa je určitá odtaživost, protože prostě vodnář není vztahový znamení, tak určitě odtažitá ta Venuše bude. Je tam potřeba osobní svobody poměrně veliké a ne každý je ochotnej nám ji dá. A těžko odhadujem, jak se ten vodnář zachová, to taky může některý lidi hodně znervóznit. No a Venuše v Rybičkách je velmi soucitná, romantická, intuitivní. Tyto jedinci hledají nesmírně hluboké spojení s druhýma. Duchovní, tady je zase to duchovní napojení a to je pro ně extrémně důležité. Je tady empatie, obětavost, romantika,
jsou to opravdu velcí romantici, co mají Venuši v rybičkách. A jako negativita bych viděla přílišnou idealizaci, únik z reality a závislost. Pozor, Venuše v rybičkách může opravdu být emočně závislá na partnerovi. A to může být jako poměrně problém, protože ty lidi pak na vás jako tak visí, vyloženě. A to vás může až úplně udusit, nebo tu lásku to může úplně udusit. Takže to si musíme pohlídat jako závislost. A to snění, to, že máme růžový brýle a nevidíme vůbec reálně toho partnera. Tak to je Venuše ve vztazích v různých znameních. Ještě třeba můžeme si říct i jiný aspekty nebo jiný planety, na co se zaměřit, třeba v tom svým astrologickým horoskopu. Tam je stránka Najdi se, tam když si to zadáte, tak vám to tam krásně vyskočí a budete vědět přesně planety, v čem je máte a v jakých domech je máte a krásně se tam můžete podívat. Zaměřit byste se měli třeba ještě na planetu Mars. A planeta Mars je taková jako vášeň, touha, energie, akce. Jo? A Mars ovlivňuje naši sexuální energii hodně. A způsob, jakým dáváme průchod vášním, jo? Jak jsme vášniví, jak jednáme v intimních situacích. A to nám může taky hodně napovědět vlastně, že jo, když budeme mít Mars třeba ve štíru, tak budeme velmi silně a intenzivní energie v téhle, jo, a to je jako fajn docela, jo. Pak na jaký měsíc, na jakou planetu se máte zaměřit, tak na měsíc, protože měsíc je planeta emocí a to nám taky hodně jakoby napoví. Je to planeta intuice, péče, takže nám to hodně ukáže a měsíc ovlivňuje naše emocionální způsob, potřeby a způsob vlastně, jak ty emoce dáváme světu najevo a v těch vztazích, jak se vlastně chováme na takovou tu první dobrou, než zavládnem rozum, jak to dáme vědět světu. Jo, a třeba já mám měsíc v Beranu, já jsem za něho vděčná, protože jsou váha s ascendentem ve váhách, takže bych měla fakt velký problémy se rozhodovat. A naučila jsem se rozhodovat na první dobrou právě díky měsíci vlastně v Beránku. Každopádně měsíc Beranu na někoho může být zase tumáč, je příliš rychlej, je netrpělivý, včera bylo pozdě. Když já něco chci, včera bylo pozdě. Hrozně jsem se musela naučit být trpělivá. Jo? Ale když mě přemůžou emoce, tak ta má první reakce je prostě čistá, je taková, jaká je. A leckdy se za ní musím i omluvit. To zase mě donutí ty harmonické váhy, které pak převezmou vládu a zjistí, tak tohle zpřestřelila. Bylo zbytečně, ta reakce byla unáhlená, zbytečná, krásně se to vysvětlilo, vyjádřilo se to všechno. Bylo to zbytečně. Jo, takže měsíc, planeta emocí, je další planetou, na kterou byste se měli podívat. Pak tu máme takovou zajímavou planetu a to je planeta Jupiter. Planeta Jupiter je planeta expanze štěstí, růstu a optimismu a ovlivňuje vlastně naši schopnost vnést radost do toho vztahu. A je to i o tom vnést radost vůbec celkově do života. Přináší optimismus a růst a je důležitý zase, v jakém ji máme domě, v jakém ji máme znamení. Jo, to je fajn se na to jako zaměřit, podívat, protože třeba já jsem váha a mám kozoroha a to ve spojení těchto dvou planet, jako ve slunce v těchto dvou znamení, není dobré. Jo? Všude se dočtu, že to je jedno z nejhorších spojení. A přitom jsme spolu 28 let a jsme nesmírně šťastní. Jo? Ale třeba máme Jupiter společně v 8. domě. No, takže hned, jo, máme oba dva ascendent ve váhách třeba. Jo, prostě člověk si to tak jako, jo, i ty měsíce nám hezky ladí. Takže ono, toto je strašně důležité, vlastně, aby člověk věděl. Samozřejmě Jupiter je taková úžasná planeta, která přináší štěstí a krásně nám ukáže, jak, jako v čem my se shodneme nebo na čem stavět. Fajn planeta ještě na vztahy, nebo na to, aby jsme věděli, v jakém, jak funguje ve vztazích, je třeba Saturn. Možná to někoho překvapí. Je to planeta totiž struktury zodpovědnosti. Ale je to i planeta vytrvalosti a určité karmy. A tam se nám ledasco může ukázat. Jo? Saturn ovlivňuje to, jak zvládáme překážky v dlouhodobých vztazích a jak je zvládneme překonávat v těch vztazích. A to taky hodně jakoby, samozřejmě ukáže. No a pak jsou domy, které jsou vyloženě vztahové. Máme 12 domů, každý je vypovídá o trošku jiné části. A vztahový dům je třeba dům číslo 7. To je partnerský dům a ten ovlivňuje manželství, dlouhodobé vztahy a partnerství. A planety právě v tom 7. domě ukazují, jaký typ partnerství si do života přitahujeme a jak se ve vztazích chováme. Další dům, který je takovej důležitější, je dům číslo třeba 5, dům lásky, romantiky.
A zase planety v pátém domě ukazují, jak jako fungujeme, jakým způsobem tu lásku, nebo jaký druhý romantické lásky my chceme prožívat a přitahujeme si, jaký zážitky si přitahujeme. Pak dům číslo 8, to možná lidi překvapí, protože dům číslo 8 je dům číslo transformace, je to štírovský dům. Ale ono vlastně ovlivňuje intimní spojení nebo sexuální napojení a zdroje, jo? A to je taky jako důležitý, jo? Takže ty planety v tom osmém domě nám ukazuje, jakým způsobem můžeme transformovat ty intimní vztahy, jakým způsobem je posunujeme dál. A třeba my tam máme s tím partnerem tu planetu Jupiter, která je happy jak dva grepy, je to šťastná planeta. A vlastně nám, jako to nám umožňuje tu transformaci provádět s humorem. A já to i často ve videích říkám, že dokud se ve vztazích smějem a dokážeme se vzájemně rozesmát, tak ten vztah vždycky žije a není ztracený. A my jsme se dokázali s manželem smát i u nejtěžších situací, které jsme v tom partnerství zažívali, a vždycky jsme si z toho dokázali udělat jako srandu. A ze sebe si vzájemně děláme srandu. Kolikrát maminka tomu moje třeba nerozumí, protože má pocit, že prostě jako, že do sebe strašně rýjem, ale my si fakt ze sebe děláme srandu. Máme rádi všechny druhy humoru a prostě ten optimismus a ta radost toho života u nás převažuje a vždycky nám to pomohlo ten vztah transformovat. To jsou ty naše Jupitery v tom osmém domě. A vlastně ukazují i, jakým způsobem tu transformaci jako toho vztahu vlastně prožíváme. Jo? A my tím, že se tomu smějeme, tak to tak jako odlehčujeme, dalo by se říct. Jo? Že to nebereme to tak jako smrtelně vážně a snažíme se přesto vlastně přenést určitým humorem. A hodně nás to drží, si myslím, pospolu. A samozřejmě i ta intimita, jo? v tom osmém domě. Tak to bylo asi takový jako malý ťuknutí, ale určitě je fajn se znát vzájemně. Nejenom třeba astrologie je velmi složitá na mě. Já se jí lehce dotýkám, něco o ní vím, určitě v ní nejsou kovaná, pozor. A nikdy jsem se tak netvářila. Já jsem především numerolog, kartář. Tady v těchto dvou oblastech jako jo, a taky jenom jedny karty. Já nejsou kartářka, která vám vyloží ze všech karet. Jo, prostě já mám Lenormand a ty jedu a ty umím a řeknu jo, ty se mnou mluví. Ale když byste mě dali tarot, tak dovedu z něho vyložit, ale už nemám pocit, že je to ta topička. Nebo to, co bych já chtěla, ta top. No, takže je potřeba si to tak říct, ale o té numerologii tady mám hodně videí a nevím, jestli vztahy jsem točila numerologicky, ale taky bych mohla jakoby natočit asi, jak se jednotliví znamení ve vztazích chovají. A který čísla si třeba pohlídat, když mám jakoby v datu narození dvojky, šestky, čtyřky, to jsou takový hodně vztahový čísla, hluboký čísla, který touží po hlubokých vztazích, jo. No, stejně tak jako třeba po hlubokých vztazích bude toužit bík třeba, jo. Tak tam ta dvojka, čtyřka touží hodně po hlubokých vztazích, šestečka. Zase pak čísla, které potřebují víc svobodu nebo mají potřebu víc toho osobního prostoru, je třeba jednička, devítka, sedmička, který potřebují prostě víc toho prostoru pro sebe, který jsou zase hodně společenský, tak to je zase pětka, trojka, ty zase budete muset tolerovat, že ve společnosti prostě nebudou u vás jako sedět na židli, no to si nemyslete. Oblítají po párty, všechny ostatní chcou s každým prohodit nějaké slovo a to, že jste tam zůstali sedět sami, no tak na to jednoduše zapomenou, jo. Takže každý to čísílko životní trošičku je jiný a preferuje jiné věci ve vztazích, tak to taky můžeme probrat. A samozřejmě, když pak mám ty čísla v datu narození, tak dokážu z nich čerpat. Jo? Nemusím být životní číslo 2 na to, abych tvořila hluboký vztahy. Můžu být narozená 20. třeba. Jo? Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Napište do komentáře klidně, jak vy to vnímáte, třeba v té astrologii, co je důležitý pro ty vztahy. Klidně doplňte. Určitě je víc těch aspektů, které jsou důležitý ve vztazích. Budu ráda za like, za komentář, za cokoliv, co pomůže šíření videa a mějte krásné dny.